Dámy a pánové, naším dalším hostem je Aneta Antošová. Aneta Antošová, jak jste poznali možná podle příchodu, je tanečnice, profesionální, ale jedna z věcí, proč my jsme si ji dnes pozvali, je twerk. Twerk. Budeme to říkat anglicky, jo. Twerk. Twerk. Čili twerking. No, protože jsou u nás lidi, kteří bohužel nevědí, co to twerk. A nebo jak říkáme my česky twerk, kdybyste to mohla stručně vysvětlit, že to je tanec, to by možná vědí, ale co to je za tanec? Co to je za tanec? Tak když to vemu vůbec ten název, proč teda se to říká twerk, no. Tak je to vlastně spojením slova twist, jako otáčený pohyby, no. A jerk, což jsou takový škubavý pohyby, takže dohromady twist a jerk je twerk. No, točení a škubání. Tak, správně. Je to vlastně mrtvice, ale tentokrát je to jako... Točení a škubání vlastně partiemi, no, partiemi. Okolí pánve a tak. Myslíte zadek? Myslím zadeček, ano. No, ale tak teď je to hit, že jo? Je to obrovský hit, ano. No, proto takže... to taky tady bych chtěl trošku rozšířit, jo? No to je správný. No a kde to vzniklo, nebo jak se to dostalo? No, jak to vzniklo? Ono to tady jakoby je už dlouho, ono to spadá, ono to z té černožské kultury a kdo to první udělal někde, že se to prostě... První veřejně to jako byla Beyoncé. To, co by dělá Beyoncé, tak je prostě twerk a nikdo neříká nic špatného. A proč říkáte mu to twerk? Mě to hrozně leze na nervy. Tak twerk, budeme říkat twerk. No, twerk jako twerk, jako twerkčak. Tak budeme říkat twerk. Twerk, asi hezký, co se vám stalo? No, čili tato vlastně dělá Beyoncé, jo? Ano, tato taky používá. Ono to vlastně v každý takový tý sexy ladies ženský choreografii používá. Sexy jako... lady gen... No, v těch... Jako chlapi to taky můžou a umějí. To jsem se chtěl zeptat, smí to tady tančit chlapi? No smí, samozřejmě. Toho jsem tady, aby si to zkusili právě. No, že jsme si jako zatverkovali, jo? Zatverkujeme si spolu. No, počkejte, a teďko druhá věc. Je na to nějaký přesný předpis, nebo je to všechno jedno? Já si myslím, že v tanci by neměly být žádný předpisy. V tanci je to prostě o tom, že si člověk užívá ten tanec, ale pak někdo řekne, ten twerkuje, viděl jsi ho? Tak samozřejmě dá se poznat, kdo to umí a kdo to neumí, no. A jako předpoklady úplně nebo pravidla k tomu nejsou, ale samozřejmě ta černošská, ten prdelka, ta to umí jako líp a je fakt umění, aby ta bílá to uměla tak jako ta černá. To nebude umět. To je jedno, no ale rozumíte, tak já nemůžu zase, ono je to takový kroucení a vrtění, já bych potřeboval nějakou decentní verzi tverku, je to taky? Jde to taky. Jo, jde takový to jenom taky. Pohupováníčko. Ano, jako. Ano, není problém. Všechno jde zjednodušit úplně na minimalistický pohyby, který zvládneme. Že můžu stát barák a říkat, tady twerkuju. Vlastně můžete, no. Vlastně twerkovat se dá úplně kdekoliv. No a teďko, šíří se to u nás taky? Jako? Šíří se to hodně. Jo. Hodně se to chytlo. Teda shodou okolností s vlnou trošku negativismu. Jo. Ale myslím si... No, slečna Miley Cyrus to, na to hodila trošku takovou jinou jako stránku, nálepku věci, než jo. Úplně třeba je. Jo. A jakou? Tak právě, no jakou, takovou tu negativní. No ale jakou takovou negativ... tu vulgární. Na jakou vulgární? Jako? No jako vulgární, no takovou tu přizprostlou. A jak to na to hodila? No jak to na to hodila, na předávání se na MTV. A co tam dělala? No co tam dělala, udělala z toho trošku tak... Zadeček dělala, to, co se v tom tanci dělá, ale trošku to přepískla tu hranici toho, co si myslím, jak by to ještě jako... A ta úroveň ještě jako byla přijatelná. No, přesně tak, malinko prasárnička, ale to chci říct, že se to právě dá dělat i hezky. I no, právě hezky nepochyn. Sexy a nemusí to být prasárnička, no. No, bodej. No, ale ona to teda jako teda rozvířila, ať zůstaneme u toho tématu. No. A chytlo se to dost. Takže jsem byla požádána, dokonce jsem byla tak jako instruována, tohle se bude u nás ve studiu učit. To jo. Se nauč, to se budeme učit, tak jsem na to koukla, říkám, teď to umím. No. A začali jsme to učit a vlastně v úterý jsme měli první lekci a bylo tam neuvěřitelných necelých 40 lidí, což je na první lekci. Na první lekci hodně. Je to super. No a je tam nějaký omezení třeba, kdo by to neměl dělat nebo něco takového no. Doma? No, omezení úplně není, ale asi jakoby děti asi by úplně neměly no, s tím začínat. Tak tvrdkou nevědí o tom, ne? To je pravda, to je taky pravda, no. Ale tak
myslím si, že žádný omezení tam není. No, když každý má si... něco z páteří, tak by to asi neměla dělat. Ne? Nebo no, jednou perkne jako... a jede. Pozor! Je to jako divný. Ne? No, myslím si, že si může každý najít jakoby nějakou tu cestu a v rámci možností svých dispozic to může jako zkoušet a ono se to dá do různých směrů, to se nemusí jenom zádama, to se může jako i dopředu, to, že se posiluje naopak zase bříško a ty záda se protahujou. Můžete mi tak hodná jenom něco teoreticky jako popsat takhle ve stoje trošku. Jenom... To si pak později třeba společně. Ne, ale jenom to popsat. Jo, popsat. Máte to jako ve škole, se že vysvětlí a pak je praktická ukázka. Jenom mě to popsat, jako že demonstrace. Tak, demonstrace, jo, přesně, že byste byla tak laská. Tak jenom ten jako základ úplně, takže se postavím. Takže se postavíte. Takže stojte k divákům radši. K divákům, já jsem chtěla, aby to bylo právě vidět, ten pohyb, pánve. No, takže pánve, bokem. Já vidím pánve. No, já jsem chtěla, aby diváci viděli pánev. Jo, takhle, tak dobře. No, tak jo, to udějte, aby diváci dobře. Viděli pánev. No, a teďko popište to, prosím vás, co je... Tak asi úplný základ, když teda vás to chci naučit, tak úplný základ je ve stoje. Dá se to dělat vlastně v různých polohách. No, a hned jste si připoklekla, ale když jste to řekla. Tak, ano, ve stoje, ale v mírném podřepu, protože ve stoje ono úplně jako tou pánví nic moc nejde. Čím jste níž, tím vlastně máte ten pohyb, jakoby takovou tu pánev jako uvolněnější a jde ten pohyb líp províst. Jako u porodu, ano, tady maminka, jo? Stejný. Jako u porodu. Tak to si Borisi dáme, ne? No. Takže jsme si připoklekli, připodřepli. Připodřepli, teda. No. A teďko nějak dál, že jo? No. No, první, co vás začne hned pálit, jsou teda nohy, ale no, to musíme vydržet. No. To musíme vydržet. Se dívám, no. Tak, a teď máme dva směry, který má hned můžeme ten základní no, jako twerk český dělat. První je ven, pohybem. Takhle ven. Ven, se to snaží, říkáte, ano, jo? Že to ven. Mně to přijde dovnitř, a to je jedno. Jakože ten důraz je ven, a pak může být i důraz dovnitř. No, no. Já mám pocit, že už jsem to někde viděl. Ten tanec, máte pravdu, souvisí s dětma víc, než jsem si myslel. Ale pozor, maminky si to chválej. Maminky si to určitě chválej. No než se mává let pomyču, že to je lepší tohle, ne? No počkejte, a to je všechno, co se dělá? A spoustu jiných věcí. Ne, tak ale to ukážte, ale... byste ukázala jenom ten základ, ne? No to si ukážeme později, no jasně. Tak můžete i kroužit, když to je ten twist, no. Tak se dá i kroužit. No. Doprava a doleva. No kam jinam. No. A pak se dají různě tak jako pracovat ještě, nebudu tady ukazovat přímo, ale přímo s těma svalama zadečku. Jeden způsob je... Se svalama zadečku se dá přímo pracovat. S jížděmi, no, že můžete kontrakcí a relaxací střídavou. No tak já mám dneska program hotový. Nejdřív si dám dort a pak twerk. Neboli dortwerk. Tak. Ale tak, podívejte, já jsem starší, já můžu tančit takový ten seriózní twerk jenom. To je ten, co jsme dělali právě ve stoje. Tohle, co jste ukazovala, to je seriózní twerk. A takový jako... To je ten pro vás právě. To je ten. To byl senior twerk. A ten agresivní, to si ukážeme někdy jindy. A teďko druhá věc je, na to je nějaká muzika a vy jste přinesla pro muziku, která je na to potřeba, protože to je proto taky typický, že jo? No, každý jakoby taneční styl má svůj hudební ano, zase žánr. A to tady máme let work music, ano, máte to no. Ode mě. Dobře, tak já bych ale poprosil tady chlapce z kapely dneska, aby šli tančit se mnou. Borisi! Borisi a Markéto, pojďte taky a pustíme si právě playback a Borisi konečně si spolu zatverkuje. Ale pojďte tady dolů a oni nám pustí, ale ještě teda nám řekněte ten začátek, no abyste mohla vést se stůl. Haló, jsem, a jo, dobrý, no. Asi dobrý. Tak, takže, jenom si řekneme teda sem, základ, pánové, jo? Taky tady, jako vy jste tam... Horda, pojďte sem, no. Tak, super. Borisi, ty s těma botama bacha, no.
Tak aby z toho diváci něco měli, tak se otočíme teda bokem. No, takže budeme takhle. Takže všichni v levo bok. No. Levo bok, tak. A to tě nás tak, všichni si připodřebneme teda. Já jdu před vás, samozřejmě. Tak. Tak já půjdu před vás, abyste mě teda všichni jakoby... Tak nějakou holku mezi vás, mohla byste sem někdo? Nikdo. A vy, Markétko. Takhle, já musím posunout Markétu. Tak já vás poprosím, mohla byste jít takhle, no. Davidovi. Ne, ty tam nechlo, ty zůstaň. Tak dobře. Tak, výborně. Všichni malinko, vytočíme špičky ven. Špičky kolena ven. No, jak dlouho takhle budeme asi? Chvilinku. Tak pojďte malinko níž. Níž ještě. Malinko níž. A vydržíme. Jo, vydržíme. To chvilku, abyste to cítili. To je právě, abyste cítili, jaká to je břina. No, ale teď nepovídejte a tancujte, kurníku. Tak, aby to bylo snažší, tak se opřeme o ty kolena. No, to jsem opřenej. Tak. A teď zapojíme zádový svaly a zkusíme... Takhle ven. A hop. A ven. A ven. A ještě. Ono je opravdu hrozné. Ukažte. Ne, to on je hrozné. Já dělám hop, hop. No, už to umíme. Je to dobrý, no mám chci říct, že můžu tverknout dvakrát za den. No, tak ať nám pustí tu hudbu, ne? Jo, pusťte nám prosím hudbu. Pusťte nám tu hudbu, my to tady rozjedeme. A vyhulte to. Vyhulte to trošku. Ne, to je dobrý. Já tady mám největší, maler jsou nohy. No a jak to jako, tak já můžu vždycky udělat, že mě to jako přestalo bavit, ne? No ne, tak jak, to se tančí třeba 3 minuty? To se tančí třeba hodinu v kuse. Tohle. A nejenom v téhle poloze, ta byla jenom... nejsnažší. Pak se jde právě do vzporu, na podporu, na předloktích a tam teprve zabíráte. Záda, ruce, bříško, všechno. Počkejte. To je makačka teprve. Že se to, jak dlouho jste říká? Hodinu tverku no vedu to... hodinu. 60 minut. No a to tam máte sami černý zadečky? Nemám právě. Taky na první lekci po 5 minutách na mě koukali, jako jestli si dělám srandu. Hele, mohli bychom to pustit ještě jednou muziku, že byste to předvedla vy? Předvedu, není problém. Jo? Určitě. Tak si to dáme ještě jednou. Aneta Antošová! Pretty boy, keep that ass up.
Girl, my body, no symmetry. Element, full of love, sick girl, I'm the enemy. Turn up, drop.